Dobrý den, moje jméno je Jaromír Janeček. Celý život se živím divadlem jako herec. Později jsem začal jako režisér, čemuž se v poslední dobu věnuju hlavně. Začínal jsem s divadlem Za branou od Tomara Krejči. Protože mluvím francouzsky, tak jsem hrál také poslední 3 roky teď s jedním divadlem ve Francii v Le Théâtre 13 v Paříži. S Oscarovým režisérem Alfonsem Cuaronem jsem natočil takový krátký spot Císařovy nové šaty, kde jsem hrál vlastně jedinou roli toho císaře. Francouzi mě za tu moji činnost, kterou jsem tam vykonával, udělili řád rytíře umění a literatury. No, nevím, co byste ještě chtěli vědět. Taková zdravím.